nice. Lucko, Lucinko, Lucinečko, co pak se ti stalo? Ale zakopla jsem a natloukla jsem si kolínko. Já ti ho pak pofoukám. Ty neseš dříví, bude táborák, budeme si opékat vůstíky, jupí, jupí, jupíčko. Filipku, myslím, že teď budeš asi trošku zklamaný. Proč bych měl být zklamaný? Já se na táborák moc těším a vůstíky z hořtici, ty já baštím rád. Jenomže žádné vůstíky nebudou, víš, protože na táborák si musíme počkat do léta, nebo aspoň do jara. No a proč? Protože je únor, je zima a u táboráku bychom zmrzli a nejspíš by nám tam zmrzly i ty vůsty. Ahoj, holčičky a kluci, zdravím vás. Jenomže já ale chci, já prostě chci, aby bylo jaro a chci a chci a chci a chci a chci a teď a hned a rychle. A já zase chci, aby bylo léto a koupačka. A teď a hned a rychle, always. Ne, Filipku, takhle to nefunguje. To bychom tady mohli dupat až do rána, vztekat se. Jaro by stejně nepřišlo a děti by si o nás akorát pomysleli, že jsme ale pěkní vsteklouni. A to ne, a ne, a ne, a ne, a ne. Já žádný vsteklou... Já žádný vsteklou přeci nejsem, já jsem Filip. No vidíš, já taky nejsem žádná vsteklounka, ale Lucka. Ale víš co, máš pravdu, na jaro už se moc těším. Na rozkvetlé stromy, první jarní kytičky, až se travička zazelená. A taky až sluníčko nebude jenom svítit, ale taky pěkně hřát. To bude pěkné. A nemůžu ti nějak jarní obrázek třeba namalovat? To víš, že můžeš. A nebo víš co, vždyť my si ho můžeme vyrobit, proto jsem přinesla ty větvičky. Jak chceš udělat z větví jaro, tak to vážně nevím. A to už jsem skoro velký skřítek. Úplně jednoduše, Filipku. Budeme potřebovat čtvrtku, nůžky, nějaké barvičky, fixky nebo pastelky nebo tempery, co máte rády. A samozřejmě taky izolepu a hlavně nápad. Tak, ze čtvrtky si vystříhneme něco jako kolo, nebo co se vám povede, zkrátka korunu stromu. Mně se povedla takováhle. Je pěkná, povedla se ti dobře. Děkuju. Potom si vezmete právě ty barvičky a korunu stromu vybarvíte podle libosti. Uděláte tam třeba listy, květy, jarní strom, že? Může vypadat i takhle. No a Filipku, teď to přijde, proč tu máme ty větvičky? No. Vybereme si totiž kmen stromu. Já vyberu. Ano. Já vyberu. Mně se líbí takový ten klacíček, co vypadá jako písmenko. Y. Tak jo, klacíček přiložíme a přilepíme právě tou izolepou. Já umím taky. Na jednom místečku, pak na druhém, aby to hezky drželo. Drželo. A teď se dívej, Filipku, děti. To jsem zvědavý. Tram, tadadá, jarní strom je na světě. Počkej, kam jsi zmizela, Lucko? Tady jsem. Jupí, takže jsme si to jaro přece jenom přivolali. Ano, i když zatím jenom na papíře. Ale pohádku to si přivoláme opravdovou, viď? To víš, že jo. Já jsem také připraven. I podložku na cvičení tady mám. Haha, podívejte. No, Lucka tu není. Ta si šla namazat bolavé koleno, ale já to zvládnu sám. Tak, teď musím zavolat Hanku s Péťou, Sofinkou a Tém. Hanka říkala, že tu bude, než napočítám do tří. No, tak to zkusíme. Pomůžete mi? Jdeme počítat, pojďte. Připravíme se, pozor, teď. 1, 2, 3. A jsme tady. Ahoj, Filipku. Ahoj. Ahoj, děti. I my se těšíme na jaro, tak si to těšení pojďme zkrátit cvičením. Nejdřív se zasadíme jako semínka do země. Pojďme si dřepnout
Hlavu skloníme až ke kolenům. Klidně se tam opřete dlaněma. Pořádně se tam zavrťte, jako když semínko se zavrtá do země. Když semínko zasadím, do dřepu se posadím. Sepnu ruce. V cuku letu, mámo koukej, já ti kvetu. Krásně jsme vyrostli a z takového semínka může vyrůst i strom. Na strom budeme potřebovat umět se pořádně zakořenit jednou nohou. Pojďme se jenom postavit na jednu nohu a pořádně tam zakořenit. Pak si teprve můžeme udělat větvičku z druhé nohy a klidně ji můžeme nechat takhle dole. Spojíme si dlaně. Kdo byste se cítili na to dát větvičku malinko výš, tak můžete, ale vůbec nemusíte. Potom si vzpažíme ruce a uděláme krásnou korunu stromu, která na jaře určitě vykvete nádhernými květy. Tak se tam pojďte usmát. A zkusíme to i na druhou nohu. Zakořeníme druhou nohou. Z druhé nohy si zase uděláme větvičku. Opřeme se tam klidně prstama o podložku nebo podlahu. A nebo si dáme nohu výš, jak kdo chce. A pojďme si tam krásně vytáhnout. A tentokrát můžeme udělat strom jiný. Třeba vysoký štíhlý topol. Výborně. Minule jsme si zkoušeli konvičku. A tak si ji pojďme zopakovat. Jednu nohu zanožíme, založíme si ruku, aby jsme měli držátko konvičky a ruku, kterou máme vepředu, tak z té uděláme takové kropítko. Nahneme se až ke stromu, abychom ho mohli zalít a pořádně ho pokropíme. Můžeme ještě dát ruku nahoru, aby jsme mu dali trošku energie ze sluníčka. Uvidíme, třeba nám pod tím stromem něco vyroste. Zkusíme ještě zalít strom jednou na druhou nohu. Zanožíme druhou nohu. Z ruky opět uděláme kropítko, nahneme se tam až ke stromu a pořádně tam pokropíme všechno, co je kolem. A vztáhneme ruku nahoru ke sluníčku. Pořádně se tam protáhněte. Můžete se podívat i nahoru, jestli sluníčko dneska svítí. Výborně. A když jsme strom zalili, podíváme se, co pod ním vyrostlo. Posadíme se, na jaře kvetou různé květinky. My ze sebe můžeme udělat třeba takovou sněženku. Dáme kolínka od sebe, zvedneme jednu nohu a provlékneme tam ruku. Zvedneme druhou a zkusíme tam provléct ruku. Usmát se jako ten nejkrásnější jarní květ. Výborně. A my vám moc děkujeme za dnešní cvičení a těšíme se příště. Namaste. Namaste. Tak Filipek nám po Joze usnul. Asi ho to cvičení pěkně zmohlo. Ne, já už nespím, já všechno slyším. To bylo takové malinkaté spinknutí. Holky a kluci, mějte se, fanfá!